Téměř každý se může rozběhnout a udělat radost nejen sobě, ale i druhým. O charitativním běhu, který letos pomáhá Terezce, jsme hovořili s Petrem Svobodou. Ještě před prázdninami odstartuje druhý ročník charitativních běhů v Hlinsku. Připomenete nám, co je jeho cílem? Tak hlavním cílem je vůbec rozběhat město, dostat do pěkných lokalit v okolí prostě lidi, kteří se rádi proběhnou, a s tím je spojený samozřejmě, jak se podotkla na začátku, nějaký charitativní záměr, a to je hlavní náš cíl, díky startovnímu od těch lidí, co se rádi proběhnou, někomu pomoct. Kdo seriál pořádá a kdo ho zaštiťuje? Tak seriál stále pořádá zapsaný spolek Sport Aktiv. V podstatě tento i zaštiťuje, dá se říct, a to je takový organizační jádro, který v podstatě je to sportovní klub, který více nepořádá spoustu různých sportovních akcí v okolí. Pro koho se poběží letos, komu výtěžek pomůže? Poběží se pro slečnu Terezku, která má dost závažný zdravotní problém a potřebuje pohyb, takže jsme se rozhodli, že jí pomůžeme tak, že jí pořídíme jako rehabilitační horizontální rotoped. Kolik běhů to bude letos a jak budou náročné? Letos jsme se upnuli jenom ke třem běhům. Začínáme tradičně jako v loňském roce v Holetíně, kde ještě není úplně jasný, jestli poběžíme to formou běhu do vrchu jako v loňském roce směrem na Čertovinu, anebo jestli dopadne okruhový závod směrem na Dolní Holetín a zpátky do areálu, a to ještě v řešení. Pro koho budou tyto tratě vhodné? Tak ty tratě máme pojatý úplně stejně jako v loňském roce, že ty vzdálenosti jsou někde mezi 4-5 kilometrama. To znamená, že kdo se aspoň trochu hejbe a má chuť, tak to určitě zvládne. Kdo se teď třeba zrovna nemůže hýbat, může přispět i bez sportovního výkonu? V podstatě může, v propozicích nebo na webových stránkách, který máme na to zřízený, je to www.běhyhlinsko.webnode, tam jsou veškeré informace, číslo účtu a tak dále, takže to chce přispět, aniž by se přihlásil na závod, tak může. Kde se mohou lidé přihlašovat a jak vysoké bude startovné? Letos jsme se to snažili zjednodušit jak pro závodníky, tak pro nás, hlavně s ohledem na prezentaci pak před startem, protože se nám to při prvním závodě trošku zvrhlo, takže přihlášky jsou možné pouze předem přes ty naše webové stránky Běhy Hlinsko, a startovní je pro mládežnické kategorie 50 korun a pro dospělí 100. Jak bude vypadat start a jak to bude se startovními čísly? Tak startovní čísla by měly být zase putovní na celý seriál, takže od prvního závodu by si každý hlídal to svoje startovní číslo, který by si vždycky přivez, akorát by se nechal prostě odprezentovat. A formu startu ideální by bylo, aby ten start byl hromadný, ale nevíme, jaký opatření prostě v těch daných termínech ještě budou platit, tak jsme připraveni i na jiné varianty různého pojetí startů od těch hromadných až po individuální. Připravili jste na letošek nějaké novinky? Hlavní novinkou je závod, který se poběží ve Rváčově pod názvem Cross svatého Mikuláše, aby jsme trošičku osvěžili účastníkům historii tady ty lokality. A jinak vlastně to je nejzásadnější novinka vlastně v seriálu. Koho byste chtěl na start pozvat? Tak rád bych pozval všechny lidi, kteří rádi sportujou, a ať si přijdou prostě zaběhat a díky tomu jejich startovnímu prostě zase někomu pomoct. Myslím si, že loni se to osvědčilo a budeme moc rádi, když to v podobném duchu bude fungovat i letos. Kde najdeme podrobnější informace? Veškeré informace jsou na těch zmiňovaných webových stránkách běhyhlinsko.webnode.cz.